Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa na téma bezobratlí. Tentokrát se společně budeme věnovat kmeni členovců, tedy takzvaný latinský artropod, kteří patří do velké skupiny živočichů, kteří jsou tedy spravutelní dutinou, která je u nich už poměrně dosti redukována. Mají článkované tělo, ale zase ty články už jsou nerovnoměrné, protože splývají ve větší celky na rozdíl od kroužkovců. No a je to poměrně rozmanitá skupina, která neustále prochází, co se týče taxonomie a neustálým přesouváním jednotlivých skupin a tak dále. Proto my zvolíme takové jednodušší členění na jednotlivé podkmeny, o kterých bude v tomto už úvodním videu za chvilinku řeč. První věc, kterou si musíme na začátek uvědomit, je vlastně, co členovci jako takový ve skupině mají společného a potom se teprve dívat na jednotlivé rozdíly. Co se týče těch základních znaků, které spojují celou vlastně tuhle tu skupinu, tak se jedná o znaky, které souvisí s vnější pevnou kostrou s povrchem těla, s typy tělní organizace a samozřejmě s tím velmi taky souvisí s tím povrchem těla, s tím takzvaným exoskeletem i její periodická výměna. První věc, kterou si tedy každý pravděpodobně uvědomí, když se hovoří o členovcích, tak to, že jejich tělo má tedy ten pevný vnější exoskelet, který je z aminopolysacharidu chitinu, a že vlastně pokrývá kompletně celé jejich tělo. Tady na této gifové animaci můžete vidět vlastně pravděpodobně cikádu, která se svléká z toho posledního instáru do vlastně nějaké dospělého staré. Vidíte, že vlastně celá kompletně ta vnější kostra toho předchozího stádia je svlečená, v ní už je připravena nové stádium, nová cikáda, která posléze vytvrdne a vytuhne. Ta vnější kostra vlastně je nejednolitá, je článkovaná na větší úseky. Samozřejmě u různých druhů členovců je to různé, má celou řadu výběžků, chloupků, různých hrán a tak dále. Prostě jednoduše je poměrně členitá. A je to dáno tím, že ty články, které můžeme pozorovat u kroužkovců, nějakého společného předka, začaly společně splývat. Když se podíváme tady na tento obrázek, tak tady máme zástupce podkmene trojhlavočnatci, tedy konkrétně nějakého trilobita. Můžete vidět, že to splývání těch článků bylo v průběhu té evoluce postupné, že se vytvářely vlastně postupně, potom i tady u tohoto nějaké specializované části, hlavně tedy především vznik končetin, různý počet u členovců a splajování vlastně hlavových článků dohromady, hrudních článků dohromady, dejme tomu těch zadečkových článků dohromady a potom různé úpravy. To splývání článků vlastně u těch recentních členovců dopadlo tak, že u nich můžeme pozorovat dva základní typy tělní organizace. To znamená, že mají vlastně ty články splynuté buď v takzvaný útvar a hlavohruď, což je typické především pro klepítkatce a pro korýše, tedy pro žabernaté. Na ně se napojuje zadeček, tady třeba u krabů je ten zadeček zatočený pod tělo a samozřejmě dochází tam k vytvoření různého počtu končetin. Může jich být u 8, 10, ale samozřejmě i více třeba právě těch žabernatých. U evolučně pokročilejších členovců, jako je třeba hmyz, tak tam ten počet těch článků se zredukoval významně. Jejich tělo je rozděleno na hlavu, hruď a zadeček, samozřejmě s končetinami, který může být zase různý počet, třeba u stonožkovců, anebo 6, tak jak to známe u hmyzu. Jelikož se samozřejmě
členovci rozmnožují pohlavně a začínají ve stádiu nějakého drobného vajíčka, ze kterého se vylíhne drobný živočich, buď drobná larva, pokud mají nepřímý vývoj, tak musí samozřejmě růst tak jako všichni ostatní živočichové. No a v průběhu toho růstu jim ta pevná vnější kostra samozřejmě brání. Ta musí být tedy díky tomu svlékána, tomu procesu svlékání se říká ekdyze a probíhá tak, že vlastně pod tou starou vrstvou kutikuly se vytvoří velmi měkká vrstva nové kutikuly, tak jak to můžeme vidět tedy na té gifové animaci, ze které vlastně posléze vznikne kostra nová. Ta měkká kostra vlastně potom, co svlékne ten členovec tu chitinovou kutikulu, tak se napne a umožní vlastně zvětšení rozměru toho jedince. Jak už jsem říkal na začátku, tak celá tahle ta skupina je rozdělena do rozmanitých podkmenů. Tento kmen je rozdělen do rozmanitých podkmenů, z nichž za zmínku nejvíc asi stojí vymřelí trojlaločnatci. Jsou tady potom klepítkatci, korýši, tedy žabernatí, stonožkovci, kteří byli dneska už nově odděleni zase od vzdušnicovců. A potom je tady samozřejmě skupina hmyzu. My, jak jsem říkal, se budeme věnovat podkmenům, tedy trilobiti, tedy trojlaločnatci, klepítkatci, žabernatí a vzdušnicovci si vezmeme pořád ještě podle toho starého rozdělení. Na internetu najdete spoustu nových informací o tom, která skupina kam a jak patří. Orientujte se podle toho, co najdete nejčastěji v nějakých studijních zdrojích. Na vysokých školách vás samozřejmě budou spíš zajímat ty skupiny jednotlivě a to, jaké mají mezi sebou příbuzenské taxonomické vztahy, to se bude podle mě ještě poměrně často měnit. Z toho důvodu my rovnou skočíme na první podkmen, který nás bude zajímat, a to jsou trojlaločnatci. Ty trojlaločnatci jsou pro nás zajímavý hlavně z toho důvodu, který už jsem tady taky zmiňoval, a to, že vidíme vlastně, jakým způsobem evoluce postupovala při splývání těch jednotlivých článků a při vývoji tělní organizace těch vlastně recentních členovců. Trilobiti byli vlastně prvohorní členovci, dominantní ve samozřejmě vodním prostředí. Jejich tělo vlastně tak trošičku připomíná už začínajícího členovce. Máme tady ten hlavový štít, tady máme ten hrudní část se zadečkem a tady potom samozřejmě nějakou koncovou část. A když se na něj podíváme, tak tady ta hlavová část už tak nějak jako naznačuje, že tam asi pravděpodobně začíná vznikat nějaká ta hlavohruď, ale tady ten žlutě naznačený úsek toho těla, segment toho těla, pořád ještě svým vzhledem dost výrazně připomíná mnoho štětinavce. Je tady samozřejmě určitý vzhledu, tady určitá podobnost, která odkazuje na to, že vlastně linie směřující k kroužkovcům a k členovcům měla nějakého společného předka, která evolučně vyústila ve dvě rozdílné skupiny. Ti prvohorní trilobiti jsou pro nás zajímaví hlavně také z toho důvodu, že z těch prvohorních, že ty prvohorní skameněliny těchto různých druhů rozmanité skupiny najdeme i u nás v oblasti mezi Plzní a Prahou, která se označuje jako takzvaný Barandien, což je oblast, která vlastně paleontologická oblast, která dostala název podle Francoise Baranda, známého geologa, paleontologa. Pražský Barandov, to snad nemusím ani připomínat. A je právě zajímavé, že v této oblasti se ty fosílie těch trilobitů
dají poměrně často najít. Jenom vás upozorňuji na to, že patří, že i ty skameněliny patří mezi vlastně přírodniny, které podléhají ochraně. Neměli byste je nějakým způsobem z přírody získávat a odnášet si je domů. Podívat se na ně, ano, ale nekrást a netahat šutry domů. Tak. Jinak, co se týče končetin, tak končetiny mají dvojvětevné, což je poměrně u těch vodních trojlaločnatců běžné a samozřejmě používají je k plavání, které slouží jako jakési primitivní ploutvičky, pomocí kterých se tedy pohybují. Z těch fosílí se dalo zjistit poměrně mnoho, tak víme, že už mají vytvořena nějaká tykadla, a samozřejmě jednoduchá očka, ale ta studie vlastně těch trilobitů dneska už je na tak vysoké úrovni, že my o trilobitech toho víme poměrně hodně. Pokud někdo z vás uvažuje o studiu paleontologie a věnování se trilobitům, už toho mnoho o nich zjistit nejde, protože prostě ty nálezy jsou už tak prozkoumané, že v dnešní době to nemá až tak velký význam. Nebo ne význam, ale nemáte možnost se tam tolik prosadit jako v jiných oblastech paleontologie nebo paleoekologie.